muži. Lightweight, lehká, 3 kola po 5 minutách. First fight, minus 7 kg, lightweight, 3 rounds, 5 minutes. A druhou modrého pozveme Jana Širokého, Fight Club Ostrava. Ostrava. Jeho soupeřem bude z Monsterčímu Praha Martin Burkon. Takhle dnes bude večer vypadat první fight. Ten druhý fightercard dnes přivítá ve váhové kategorii 77 kg ve welterweight na 3x5 minut. Za BFC Liberec přichází nejsme v divadle, jsme v aréně a tím dalším borcem jeho soupeřem dnes večer se MFS Avízat Lukáš Janda. Dámy a pánové, třetí dvojice dnešního gala večera MMA arény číslo 3 tady v Hradci. Obstají muži, opět váhová kategorie 77 kg. 3 kola po 5 minutách, to jsou všechny fighty a je to veltrovka, takzvaná v angličtině welterweight. Druhomodrého pozvu zástupce Majčimu Frýdek Místek, Přemka Němce. A jeho soupeřem v rohu červené bude zástupce legendárního klubu Hanumanči Praha, talentovaný Jindra Janoušek. Celkem 4 fighty uvidíme v undercard. Ten poslední, který tuto disciplínu uzavře, dnes bude ve váhové kategorii 70 kg. Lightweight opět 3x5 minut. Za MFS Avízat přichází Pavel Svoboda. Dnes večer bude v oktagonu jeho soupeřem za Thai-boxer Semíš a právě teď přichází Petr Maj. A dámy a pánové, jsme u 5. zápasu dnešního gala večera tady v Hradci pod hlavičkou MMA arény. Je to 84, střední váha, middleweight. Pojďme pozvat zástupce Slovenska, RSC Nové Zámky, Roman Čamba. Jeho soupeřem, his opponent, in the red corner, zástupce Hanumančimu Praha, Petr Neplech. Večer bude pokračovat ve kategorii 84 kg, opět 3x5 minut a náš zahraniční host, ladies and gentlemen, let me welcome here in Czech Republic our special guest, Gracia Panaloč, ladies and gentlemen, Krzysztof Klepa. Jeho soupeřem dnes večer bude fighter z Monsterčím Praha, Mahmud Muradov. Kterou si vychutnám, že tady uvidíme mimo jiné domácího borce, ale pojďme nejdřív hostovi do rohu modrého a následně i do klece, až na něj přijde řada a nastoupí borec ze Srbska. I'm calling to the stage representing Serbia, jeden z nejlepších srbských borců, Ršad Čaky.
doufám, že se neurazí i legendu MMA. Můj favorizovaný borec, leta jsem ho měl jako fightera. A předposlední 8. fight dnešního večera a v něm dnes večer za Mighty Bulls team. Ladies and gentlemen, our next guest tonight, Kacper Karski! Dámy a pánové, pevně doufám, že přivítáte i dalšího borce, který dnes bude bojovat za Monster Gym Praha. Přichází Petr Monster Kníže! Takže dámy a pánové, a posledním 9. zápasem, když mělo jim 10, ale bohužel jedna dvojice vypadla z důvodu nemoci jednoho z fighterů výborného Petra Kína Ondruše. Doufám, že tady je mezi námi, ale bohužel kontaktní sporty to nejsou šachy, takže přesto, když má někdo antibiotika, nedá se nic dělat, prostě necháme to na příště, ale nevadí, myslím si, že 9 dvojic stačí. Pojďme na hřeb dnešního gala večera tady v Hradci. Takže jak nám to nezávidí hotelu Las Vegas, hotelu Mirage. Dámy a pánové, uděláme to tak, to dělá Michael Buffer. Ladies and gentlemen, the last fight and the main event fight of this arena, number 3 in Hradec Králové. I'm calling the blue corner representing Nastula Team Poland. Borec zastupující za Nastula Team Polsko, Piotr Strus. Dobře známý a jediný první Čech, který zápasil v UFC, neporažený v České republice. Mistr Anglie, mistr Evropy. Carlos the Terminator Vévola! Neskutečných 18 borců, kteří se pro vás dnes budou být v aréně. A pevně doufám, že všem věnujete ještě ne malý divadelní, ale jeden pořádný arénový aplaus! Ještě jednou si je můžete vychutnat celý krásem. Je za malou chvíli propustíme, aby se mohli připravit na svůj fight. Bude to dnes celkem 9 fantastických soubojů, který doufám naprosto fantasticky podpoříte svým fanděním, podporováním a tím, co patří k tomu dnešnímu MMA aréně 3. Dámy a pánové, to jsou ještě jednou oni, každý pod ohledem kamer. Každý doufám máte dnes večer své favorita a každý, jak se objeví na obrazovce, doufejme, ještě jednou získá váš aplaus. Přátelé, jako by tu nikdo nebyl, chceme vás slyšet! Dámy a pánové, nenechte, abych tady budil se mrtvé lišky! A tamhle vidím uvíjají pistolu. Zdravím tam Heroesgatey, Kutil Gym, Pavla Touše a ostatní, Láďu Kutila. Ono tady jsou i ostatní. Máme chviličku času, takže mi dovolte, abych tady přivítal kolegyni moderátorku, s kterou jsem moderoval minule. Výborně jsme si zloužili. Hanka Mašlíková! Dámy a pánové, teď už pojďme borce propustit, doprovodit je potleskem zpátky do těch brance, který budou dnes ještě jednou vycházet. Dámy a pánové, ještě jednou velký aplaus. Pro tuhle chvíli se loučíme s našimi fightery. Děkujeme moc, za malou chvíli se s nimi vidíme ještě
předtím, než se podíváme na ten první fight dnešního večera, tak pro vás máme malou vzpomínku na poslední druhé pokračování MMA arény. Dámy a pánové, tady je vzpomínka na minulý gala večer.